tamhle je Šárka, takže samozřejmě se seznámit, pozdravit, víc, co jste ještě neviděli. To je Šárka se svým přítelem, už jsme zprovozněni, dobrý den. A tady je Veronika malá a malá Anička. A to je taková kompletní, roztomilá, příjemná rodina. Teď jsme se zastavili u modelíny, ze kterých se dají stavět domečky. Aha, tak to se taky podívám na modelínu, ze kterých se dají stavět. A jo, teď na to koukám. No, že ty děti si z toho vytlačí vlastně ty kostky, jakoby vypadá to jako Lego. A pak z toho tvoří různé věci. Mhm, tak se na to jdem podívat, jak to tý Veronice jde. Má tomu tady asistentky. Takže je to hmota, která to je ta hmota, co nelepí. To je taková ta hmota, co dobře funguje. Jasně. To musí být určitě ona. Tady funguje všechno dobře. Tady, tak já si já to zkusím, jo, jak to hezky udělala. Je to takové, já se takhle odstavím. Takže jsme ve stánku, který se je zábavné učení, když učení baví. Tak to se jdem vyzkoušet, jestli mě to bude bavit, jo, schválně. Ale baví to i tady přítele Šárky, baví to a tady samozřejmě paní tady to asistuje. Tady slečna, nevím, jestli tomu patří vysloveně, nebo tady... nebo tu jen tak je, že jsme tady pěkně u stánku s modelínou, která... Já si takhle vezmu trošku, tady to si můžu vzít, jo? To si můžete učit, no. Takže já si takhle... Ale dívejte se, co to dělá, jo? Já si to otevřete a furt to drží, nesype se to nikam, to jsme na tom... Skoro, ale zase... Já mám tady off, protože tam ta je hodně používaná. Aha. Tam je jenom hodně výstavní. Hodně výstavní a už má něco, něco za sebou. Tak já se dívám, jestli něco někdo píšete. Takhle, když to rozlomíte, dobrý je, že skutečně trošku teda je mastná, ale nějak výrazně. Můžete z toho takhle krásně, je to takový vlastně tuhej písek mi to připadá. Medmetr, to je hmota, modelína je něco úplně jiného. Tohle je medmetr a ne ples modelínou, jo, ono to vysloveně uráží. ne, modelína má úplně jiný vlastnosti. Jo, tohle, tohle by nemělo by to vůbec nic špinit a máte čisté ruce. Máme čisté ruce a je to medmetr, říkám to správně? Medr. Medr. Jako šílený. Jako medr šílený, šílený meč. Tak se ještě mrkneme tady na ten písek, když jsme o něm furt mluvili. Jaký, jestli v tom poznám rozdíl, jo? Ten písek je formou trošku jiný. Takhle, myslím, že principiální struktura je dost podobná, ale ten obsah... Dobrý den, tady paní kouká. Paní poslouchá, jaký to tady hezky popisuju, jestli to říkám správně. Dobrý den, vy jste paní... Paní Křiváková a pozvali mě evidentně, tak bych se tady prošel. A moc se jim líbí, jak to popisu, že pejt takový popis v životě ještě neslyšeli. Když to takhle řeknu. Hmoty jsou si dost podobný, nicméně skutečně, jestli si myslíte, že to dáte bez hadříku, tak to nedáte. Potom ty, já si potom teda ruce bych si teda někde rád umyl, jo? Ale jinak dobrý. Vůči jiným hmotám, říká se tomu matchmeter a tady tomu se říká... A tohle, co mám v ruce, je kinetický písek. Ale hlavně tomu neříkejte to jiné slovo na M, ono to tady myslím lidi strašně jako rmout. Takže ho nebudem používat. Hmota je, jak vidíte, velice tvárná. Dá se z toho všelico stavět. Je v tom poznat rozdíl? Je v tom poznat rozdíl, tady to víc... Tady opět Šárka se do toho pustila, Šárka se přijela z Plzně a je tady ráda, baví jí to, přijela z velké dálky a hraje si s tím velice hravě a kreativně, kde pak má dcerku, tamhle sedí u toho medmedu, nebo jak se to jmenuje, neboť kdo si hraje, staví z mody, tady z toho, z týhle hmoty. Tekutýho písku. Tohle je úplná novinka. Ano, hmota jumping clay. Oh. Ona se jmenuje jumping, protože ona jako když ona skáče. Aha. Jo, ale je to vlastně samoschnoucí hmota na vzduchu. Mm-hmm. A zajímavostí je, že to má rozdělené do různých jako konceptů. Tady jsou pejsci, aha, tady jsou zvířátka z farmy, pak máme savanu a tak dále. A vlastně je k tomu i video na YouTube tady přes ten QR kód. A vevnitř jsou ještě papírové různé, jak bych to řekla, takové skládačky, jako třeba aha, psí bouda. Máme tady něco rozdělaného teda? Tohle je rozdělané. A můžu to teda na tom pokračovat? Ano. Takže máme tady před sebou sestavu nějaký malý nosou. Malý nosou, přesně tak. Uhodl jsem to. Takhle to vypadá hotové.
A takhle to vypadá, když se vám to povede všechno. Tak schválně si se tomu dopracuju. Takže máme tady rozdělanou krabičku malý mlsou. Máte nějaký čokoládový mlsky. A jsou v tom takovýhle nějaký pytlíčky. Ano, já jsem to v životě neviděl, tak budu překvapený stejně jako vy. Tak jestli má Šárko nějaký otázky k tomu, pokud máte, můžete se doplnit. Ne návod. Tam je návod. A návody my nečtem, my se necháme překvapit. A takže, tady je nějaká plastová totož. To je nějaká stírka, škrabka, noží. To bude asi nějaké tvarová, to takový to... Já myslím pět v jednom. Buď čtyři v jednom, nebo pět v jednom. Ano, a tady, jo, ono to je hlava Pinokia, už to vidím. Tady má nosánek, tady má tu kuličku na vrchu a nožík takovej a hřebínek takovej. Takže já to otevřu teda. Otevřte. Je to nějaké pitlý číslo, nevím, napsáno bílá barva, ano, 10 gramů. Ano. A dáme se do otvírání. A paní to nedlo od a ten návod prostě otevře. Tak si do něj podíváme. Tady máte v podstatě, jak se to míchá, jo? Že když chcete dostat tady tohle, tak máte přesně ukázané, jak se to míchá, jak se dělá ten poměr těch barev, abyste dostal tu výslednou. To je velmi náročné. To vypadá. To uvidíme. Takže hmota je zase, je trošku jiná, než byly tam ty dvě. Je taková hutnější, krémová a má pevnější strukturu. Je to víc takový, mně to připomíná jako... hodně trošku ten modul pro změnu. Jo. Jsme to k něčemu připodobnit, co znám. Jary, jak vidíte, je to, byla to bílá, ale ten písek, co jsem si neumyl nikde, se na to nanáší a už to není úplně bílá. Takže co píšou v návodu? Máme si vzít bílou? Máme. To ještě... Máme si vzít hnědou? To bude asi v dalším pitlíku. To bude tak. Tak, to může pro změnu Šárka udělat. A budeme matlat. Budeme se zmatláme to, zmatláme. A co tady ještě máme? A tohle to je ta rarita, to je ta zajímavost, to je ta skákací část, ta skákací guma. Vyskočí nebo... to na nás? Nevím. Skákací materiál. Guma to asi... To jsou podle mě ty ozdoby na to, jakoby... Vy máte skákat, ne? To je ta skákací část na tom. Skáká to, to je takový jenom marketingový název. Aha, to je jako hopík. Ano, ono to skáče i v, vlastně v tom syrovém neuschnutém stavu. Jo, ono to má uschnout. Už se mu začínám rozumět. Tohle je samoschnoucí hmota, kterou takhle vezmete, z toho si něco utvoříte, já bych řekl umatláte, ale paní tak citlivá, to řekl, že si prostě uhnětete a vytvoříte velice kreativní tvorbou, například takovýhle nějaký výtvory. Ty výtvory necháte normálně volně položený, vlastně na ně skoro zapomenete, jo? Ale ne tak docela. A po nějakém čase, ale nevím po jakém. Asi za 2 hodiny. Už za 2 hodiny? A už za 2 hodiny si řeknete, heleme se, co já jsem to tam položil? A jdete se na to podívat. A ono normálně, ono vám to normálně takhle uschne a je to hotový. Nic se nevaří, nic se nepeče, je to prostě celý. Vypadá to ale složitě. No, bude se to asi nějak míchat. My to nějak zbastvíme a necháme to asi ostatním. Takže dobrý je vidět, že ta materiál se musí zpracovat. Musí se zpracovat, jo, jakože tomu rozumím, jo. Musí se... Takhle prostě tvoříte. Tak jo, a co tý hmotě říkáš? Nevím, to se mi tak nelíbí, jako dálost tam modelí. Je to taky divno. Takže Matchmat je prostě favoritem u Šárky. Asi bude k Vánocům. Asi bude k Vánocům, no tak to jsme tady správně. My jsme zase u té skákací hmoty. A můžete si, máte na to teda přibližně vždycky potom, takže potom, paní nám to může i něco říct. Po tom rozbalení, teda jsou na to 2 hodiny, nebo dokud se s tím hněte, tak to vlastně... Dokud se s tím hněte, tak to neuschne, pak když se to nechá chviličku, tak ono to lehce vyschne. Já se to podívat, jo. S tím chcete znovu hrát, tak to stačí jenom pokrošit vodou. Aha! Začne být jakože tvarovatelné. Jo, takhle, to není trvalý stav. Takže no, to... Ne, když to necháte ty 2 hodiny, tak už se potom z toho stane ten trvalý stav. Aha! Když to necháte třeba 20 minut, tak to můžete pokračovat. Jo, a můžeme směle pokračovat. Tak jo, takže jste slyšeli, jak to jednou vytvrdne, tak je to prostě hotový, ale dá se s tím docela dlouho pracovat, řekněme i hodiny. Jak vidíte, tahle hmota je docela kreativní. Možná paní říkala, že nám i něco dá do soutěží. Kdyby to zní, tady máme mít nějaký slib. Tak já samozřejmě děkuju za vás. I vy samozřejmě můžete poděkovat
Budou to z nějakých všelijakých hmoty, písky, nevím, co paní bude si přát a bude chtít odzkoušet, tak to odzkoušíme. Paní totiž třeba ještě ani neví, že mám 4 krásné dcery a s těma se dá tady ta hmota zpracovat ein, zwei, drei a výsledky potom budou jistě dejberoucí. Takže já myslím si, že bychom tu mohli pomalu končit a přesuneme se někam jinam. Teďko vám teda upřeju pěkný den a za chvilku zase uvidíme, daleko nechoďte. Ahoj!